Strana 15, cvičení 3, přečteme si zadání. Doplňte matematická znaménka plus minus krát děleno. Prohlížím si první příklad. Tisíc, co mě udělá tisícovka, nebo s tisícovkou závorka, které je desítka a osmička a výsledek se rovná 500. Mám tisícovku a z ní mám udělat pětistovku. No nejjednodušší, minus 500, ale to teda nevím, jak kdyby tady bylo mínus, jak bych 10,8 z toho vyrobil, 500 to ne, a nebo také to můžu vydělit, takže tady si můžu dát děleno a to by bylo děleno dvěma a tady z desítky a osmičky dvojku udělám 10 mínus, pozor, to mě přeskočilo, tak závorka má přednost 10 minus 8 rovná se 2, 1000 děleno dvěma rovná se 500, bezvadný. Tak, 640, 10, 150. No, jak udělat ze 600 150, ale tady je desítka. To znamená, že tady se buď čítalo, odčítalo, dásobilo nebo dělilo desítkou. A já kdybych předpokládal, že kdyby se tady násobilo desetí, kdyby tady byla násobení, tak tady tohle by muselo být 15. Patnáct, jo? 15 patnáct 10 rovná se 150. A dá se ze 640 udělat 15? Dá? když se to vydělí, když se to vydělí, to je jako 60 děleno 4, 60 rozdělím na 40 a 20, 40 děleno 4, 10, 20 děleno 4, 5, to je 15, takže 15 krát 10 rovná se 150. Jdeme dál, 340, 10, 20, 540. Důležité je pořádně si to prohlédnout, co mám k dispozici. Hele, tady mě něco napadá. Koukejte se. 34, 20, 54. Čili jak udělat tady uh, z 20 200, protože 340 plus 200 by bylo 540. Kdybych to vynásobil... Tady, to by mělo přednost. 10x20 je 200 a dal jsem to dohromady. 340 plus 200 mám 540. Zajímavé úlohy. Takže B a C je vaše, tak si přerušte video a pořádně přemýšlejte. Nebojte, já vám za chvíli ukážu řešení. Tak pojďme se na to řešení podívat. Tak dá to je nějaké veliké, tak já si to takhle zmenším. No, uvidíme. Tak to máme, to máme dobře. Tak podíváme se sem. Takže tady 55 minus 5 děleno 5 plus 5, takže to je 50 děleno 10, jasný. Tak, 64. O 64 víme, že je to 8x8, 8, takže tady jsme vyrobili 8x8 8, rovná 6 se 64. 48 děleno 6x48 děleno 6. Tak, a tady to bylo od desítky k desítce, takže nejdříve stovku přičíst, potom stovku odečíst, anebo podobně vynásobit a potom vydělit. Tak, jak jsme měli tady zadání. No, takže tady jo. 39, 37, 2, jasný. Takže tady to viděli. 10 mám 39 a minus 37, 2. 400 na 480, to bylo jasný, že z tohohle musíte udělat desítku. Takže 400 plus 8 krát 10, No, a tady nula, takže nejdřív vytvořit hodně velké číslo a potom ho uh, zničit. Takže jednou krát 10, 10 krát 100, 1000 minus 1000 rovná se 0. Tak fajn, ještě jsme si to stačili trošku vysvětlit, takže já si myslím, že tohle by vás mohlo bavit, tohle cvičení, a myslím, že nastal nějaký posun ve vašem matematickém uvažování.